V dnešních plzeňských vychloubáních vám opět budeme chtít do vašich žil napumpovat radost a hrdost z toho, že máte rádi Plzeň. A dnes máme navíc radost také z toho, že opět před kamerou se shledáváme po dlouhých měsících s konečně vyzdravenou, s paní architektkou Anou Hostičkovou. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Vy jste neměla teď lehkou část života, o tom ale mluvit nebudeme, máme to za sebou. Slunce svítí. Slunce svítí, květinky kvetou, ptáčci šveholí, tak je nám vlastně dobře na světě. Nadechnu se, cítím vesnický vzduch. Ano, tu pohodu, klid, ticho a přesto jsme v Plzni. Když jsem šel z Hradiště, tak to je úplně jiná písnička. To je jiný Hradiště, ale přesto je tady možná lidem tak už hodně dlouho do zpěvu. Správně jste řekl, jsme v Plzni a přitom leckdo by namít, ale vždyť je to nějaká vesnice, copak Plzeň, čtvrtý největší město v republice, je nějaká vesnice. No, ono je to tak, že už někdy od 15. století to bylo město velmi bohaté a okolní vesnice mu patřily, takže s určitým nadsazením můžeme říct, že Plzeň jako taková byla feudálním pánem svému okolí. A Hradiště je jednou z těch vesnic, které ta velká Plzeň ve 24. roce minulého století pohltila, když se stala tou velkou Plzní, a je to zase ovšem jedna z mála, která si ten svůj venkovský charakter zaplnila, takže je to taková venkovská enkláva, ovšem dneska už více méně přes určitý památkový charakter. Je také prohlášeno Hradiště městskou zónou památkovou. To je taková kategorie z ochrany, z oboru památkové ochrany, kdy nemusí ty všechny domy být sami o sobě památkami, ale ta jejich struktura, jejich postavení, ten urbanismus vesnický svědčí o tom, že se jedná o zástavu historickou. Tak zrovna tohleto je Hradiště. Mnohokrát jsme s rodinou, když byla naše dcera malá, jezdili právě na kolesem z centra Plzně do Hradiště. Vzpomínám na ten jez, na tu řeku, na tu restauraci, hospůdku takovou, jak tam hlásili tím tlampačem. Sekaná, hotová. Nevím, jestli to ještě dnes funguje. Tedy jaké je to dnešní Hradiště? No tak dnešní Hradiště je moderní, jak bych to řekla, taková enkláva plzeňského života. Ostatně v plzeňském životě zastává značně významnou úlohu. Všichni znají festival Letní hra Kula, že jo? To je právě hradištské kulturní léto, takže to určitě všichni vědí. Chodí sem do letního kina na festivalové filmy a ostatně i ta vámi zmíněná hospoda, to je taky kulturní centrum, kde teda kolaři při všech výškách po okolí se staví na nějaké to občerstvení. Jestli to teda je sekaná ještě dneska, to vám nepovím, ale určitě jako hospoda je velice milé zařízení kulturní, kde se ten místní život odehrává, řekla bych, ve velice pestrých barvách. No a okolní příroda taky úžasná, protože Úhlava, jedna z pěti řek, tady úžasně meandruje, takže se dokonce dá i leckde po těch lukách okolo chodit. A je to takové tiché spočinutí v lůně přírody, kousíček, maličký kousíček od plzeňského náměstí. Proč by turista, který navštíví Plzeň, protože třeba je hlavním městem kultury, nebo protože má nejvyšší kostelní věž v Čechách, nebo protože to či ono, proč by měl si jako procházkou zajít až sem? Protože já vzpomínám, že jsme chodili také podél řeky. Ono se sem dá jít podél řeky až z centra města v podstatě. V podstatě do jisté míry, hodně turistickým způsobem, ano, s výjimkami, protože bohužel už ne všude platí to, že břehy řek nejsou oplocené, takže jako ne úplně všude to platí. Proč by se měl turista zajít? Já vám na to odpovím okřídlenou větou, protože Hradiště je
A pro vás ve vašem srdci je asi jediné, protože vy tady dokonce svého času teď krátce přebýváte na návštěvě u příbuzných u vaší dcery, která se o vás ještě stará. Takže jaké to je na vlastní kůži tady žít? No pro mě příjemné. Jako, nevím, jak bych to řekla, no tak jsem v rodině, jsem tady vlastně doma. Jaký jsou tady lidé, protože už jste za těch pár týdnů, měsíců poznala. Jsou všichni strašně milí, oni všichni vědí, kdo jsem já. Já tady bohužel musím se přiznat, jako nejsem si úplně u všech jistá, že bych je uměla pojmenovat, ale jako jdu po ulici, zdraví mě tady všichni a je to... Tak já jsem o vás nedávno řekl v televizi, že jste chodící encyklopedie, nezlobíte se? Ale no, nezlobím se na vás, když jste neřekl belhající se, tak je všechno v pořádku. No je to, mě to vadí prostě dělit lidi na venkovský a městský, to mi opravdu vadí, ale když řeknu venkovský, tak to budu myslet s takovou určitou poklonou tomu, že ti lidé o sobě vědí a není to takové to odcizené, kdy ve městě v podstatě nemusíte znát ani nájemníky v domě, kde bydlíte, nebo oni o vás nemusí vůbec nic vědět, pokud jako nebudete vylepovat plakáty a říkat jim o sobě, jako, co třeba ani nechcete, aby věděli. My se tady chlubíme. Je to takové přátelské prostředí. Samozřejmě, že můžou tady existovat jaksi různá střetnutí, ale to já jako zase natolik cizí člověk nevnímám a vnímám tady to prostředí jako velmi, velmi přátelské a je to pro mě hodně duševního odpočinku oproti anonymnímu městu. I když já si nemůžu stěžovat, díky naší plzeňské jedničce už nejsem příliš anonymní tvor. My se chlubíme tím, že máme opět zpátky ve hře na naší obrazovce paní Anu Hostičkovou. Přejeme vám pevné zdraví. Děkuju. Hodně rodinného štěstí. I tak děkuji. A těšíme se s vámi na další díly, které budeme natáčet. Některé s vámi, některé zase tak, jak to děláme. Ale každopádně, ať nám ta spolupráce vydrží. A chlubíme se do celého světa. A to je poslední věta tím, že Plzeň má své hradiště. No, budeme se ho držet jako klíště. Naschledanou. Jste vítáni.